Všechny vás zdravím. Jak Hanka slíbila v minulém díle, tak se dnes vypravíme do muzeí Maranello a Modena. Nakonec jsme se rozhodli toto video udělat samostatně. Muzeum Enza Ferrariho v Modeně je fascinující místo věnované životu a dílu zakladatele legendární značky Ferrari. Muzeum se skládá ze dvou budov, původního rodného domu Enza Ferrariho a moderní futuristické haly s výraznou žlutou střechou připomínající kapotu sportovního vozu, kterou navrhl český architekt Jan Kaplický. Muzeum se zaměřuje spíše na osobnost Enza Ferrariho a historii motorů, zatímco sesterské muzeum v Maranellu se soustředí více na současné vozy a formuly. V hlavním pavilonu výstavy jsou k vidění nejvzácnější z vozů Ferrari. V roce 2026 je zde otevřena nová expozice Greatest Hits. Dále můžete shlédnout interaktivní muzeum motorů, kde jsou vystaveny ty nejvýznamnější pohonné jednotky v historii značky. Krásné je také audiovizuální show, které se pravidelně promítá. Film je o životě Enza Ferrariho promítaný přímo na stěny výstavní haly. Enzo Ferrari žil v letech 1898–1988 a byl známý pod přezdívkou Il Commendatore. Nebyl jen zakladatelem nejslavnější automobilky světa, ale především mužem, jehož život definovala bezmezná vášeň k závodění a řada osobních tragédií. K autům ho přivedl otec, když ho v 10 letech vzal na závody Bologny. Po první světové válce začal jako testovací jezdec a později závodil za Alfu Romeo. Vlastní vozy začal Enzo vyrábět až po druhé světové válce. První model Ferrari 125 vyjel z brantovárny Maranellu v roce 1947. A jak Hanka ráda říká, něco pro zajímavost. Symbol spínajícího se koně. Černého koně Cavallino Rampante, kterého mu darovala matka. Enzo k němu přidal žluté pozadí, což je barva jeho rodné Modeny. Věděli jste, že Enzo v roce 1916 ztratil otce i bratra během epidemie chřipky.
Ale největší ranou pro něj však byla smrt syna Alfreda v roce 1956, na jehož počest pojmenoval celou řadu vozů s motory V6. Jako projev smutku po smrti syna začal Enzo nosit své ikonické tmavé brýle, které se staly jeho neodmyslitelným symbolem. A to je jen trochu o Enzovi. V muzeu si můžete za příplatek vyzkoušet jízdu simulátoru F1. Druhý den jsme se vydali na prohlídku Maranella. Maranello je středem světa Ferrari, kde můžete navštívit nejen hlavní muzeum značky, ale také nalédnout do zákulisí továrny, projet se na testovacím okruhu nebo si vyzkoušet profesionální simulátor. Maranello je interaktivní muzeum zaměřené na historii závodního týmu Formule 1 a vítězné trofeje i ikonické modely Gran Turismo. V síni vítězství Hall of Victories SU můžete prohlédnout vozy Formule 1, které od roku 1999 do současnosti vyhrály mistrovství světa,
spolu s trofejemi a přilbami slavných jezdců. Pokud váháte, které muzeum navštívit, nebo zda stihnout obě, tady je rychlé srovnání. Každé má totiž úplně jinou duši. Muzeum Enza Ferrari v Modeně je pro milovníky designu a historie. Toto muzeum je o emocích a architektuře. Pokud vás zajímá příběh muže za značkou a krása křivek, je to trefa do černého. Atmosféra je zde moderní, vzdušná, umělecká. Futuristická hala od Jana Kaplického je sama o sobě uměleckým dílem. Museo Ferrari v Maranellu je pro fanoušky adrenalinu F1. Tohle je svatyně rychlosti. Leží hned vedle továrny, takže všude kolem slyšíte burácení motorů z testovacích jízd. Atmosféra je zde technická, závodní a intenzivní. Cítíte tu krev, pot a benzín ze závodních okruhů. K vidění je Formule 1, vítězné trofeje, technologické inovace a nejnovější superauta LaFerrari SF90. Můžete si tu připlatit za profi simulátor nebo bus tour k okruhu Fiorano. Já osobně bych nevynechal ani jedno. Až teprve obě muzea tvoří celek. Tak příště nashledanou.